Zamyslete se nad tím, jestli, když vám někdo řekne hájím český národní zájem, jestli to není hodné zamyšlení. Myslím si, že ten národní zájem každý vidí trošinku jinak. Já si například myslím, že pan premiér nehájí český národní zájem, když prosazuje zemědělské dotace pro obrovské industriální farmy, z nich jednu z nich kontroluje. Stejně tak si nemyslím, že český národní zájem je poskytovat dotace velkým firmám, protože to poškozuje malé střední firmy. Čili my jsme se tady zvykli operovat s tímhle pojmem, jakože je to něco, co je pevně dané a není o tom sporu. Není to tak. Je to prostě koncept, kde každý to vidí trošinenku jinak a nenechme se jako zmást tím, když někdo řekne český národní zájem, že je to ten, který může nosit to české tričko.